Takže čau a ještě předtím, než začne tohle video, tak bych ti chtěl říct pár informací, které si myslím, že stojí za to, abys viděl. První věc je, že ve středu, tuhle středu 13.00, budu na mém streamu na Twitchi, který máte v popisku videa, streamovat customky o gift, hej. Takže pokud bys chtěl mít šanci vyhrát gift, tak se určitě stav. Link máš, jak jsem řekl, v popisku. Taky lidi, co používají můj sac, nebo hrajou customky, jak určitě doporučuji si přidat do friendu na tomhle tom účtu Boostbank giftuje. A hodně lidí se mě ptá, jak to teda s tím giftováním je. Takže všichni, co mě mají, používají můj kód, tak buď giftuju za to, že třeba vidím, že mě člověk posílá hodně věcí, jako kupuje na můj sac hodně často, tak se třeba rozhodnu někdy mu něco giftnout. A nebo tak tohle dělám častěji, že vlastně dám na story, na Instagram, které máte taky v popisku videa, že každý, kdo ten den koupí něco na můj sac a natočí mě to a pošle mi to, tak tyhle lidi si se píšou takovou tabulku a vždycky večer jedno z nich náhodně vyberu a giftnu mu z shopu, co bude chtít. Takže pokud bys chtěl mít šanci na gift, tak se vstav ve středu na customky anebo určitě používej můj sac, hodně mě tím podpoříš. Takže to by bylo všechno a vy už si jenom užijte tohle video. Takže tak a zatím čau. Reálně od té doby, co začala karanténa, streamuju každý den. Takže si sebe musel koupit někdy, když byla škola. Nejlepší zbraň ve hře. Velice přesná, musím uznat. Kam do píče, jak tahle ta zbraň může být ještě ve hře. Zdravíme do streamu, seš noob, zabil jsem tě. Měl jsi? Ale můj bože, kamo, mě ta hra nebaví. Já půjdu v Valorant, píčo, to je nuda. Ježiš, o čem ta hra je, kamo? Jak to někdo může hrát? Co? Man boy Lukáš. Tak byli tady dva tři na TS, co mě šli snipnout, nebo jako? Nedám YouTube content. Jasně, že si mě všimne, přece kamo. Co? To nezabije, že ne? Dobrý. Názor? Hej, počkej, můžeš se něco zeptat? Názor na tohle? Jaký máš na to názor? Názor? Jsem lepší? Podle mě jo. Já už budu dát to SMGčko, kámo. Já prostě budu držet to SMGčko u sebe, já ho nezahodím za nic. To je prostě jaká sračka totální. Oh, 6 crash padů. Jako já jsem se včera díval na Skylera a on měl snad třetí zónu a žili mu 4 lidi na 16 kámo, jako by. Mně jako přijde, že ty arény na více bodech jsou jak publiky v season 7 s jílama. Ej, no to si vyjebu tady. On je nejlepší na kopec a dát si to jakoby... Takže vás to boostne do dálky, ten crash pad. Čavlaky. To je docela hard. Ty vole, to co se mě... Tady bude čestá, padno mě nejde a zabiju ho nejdama. Ček by zabiju. Nice, posral jsi mi to už při čestě. Kamo, prostě tam nemůžu vzít i tam, protože tam je... židle prostě. Chceš 30 kliků nebo olíznou nohu? Myslím, že sub bych si dal. Ježiš, já nemám aim, kurva.
Ať se mi ruce, počkej chvilku. Prosím, nesnipni mě někdo, díky. Okay. On má heavy snipu, že? Jasně, že má heavy snipu, nechápu, jak to čoknu. Ten dostane, chudák. Nechtěl by. Ne, prosím, dej se nastavit. Tady je strom, nice. Ne, já jsem ho netrefil, sakra. Nestav nahoru. Ne. Ježiš, kamo, proč fajtíme ve střeše posraný? Tam se nedalo stavět. What the fuck? Ten týpek, já jsem byl totálně free teďka, on mě minul. By the way, jsem lepší, viděli jste s tím SMGčkem? Trr. Kdybych měl páčky, tak už je dead, no. Počkám, až si dají third party? Ne, prosím, že to nejbudou ti hráči, co budou čekat. Já nebudu vybíhat, kámo. Já nebudu vybíhat. Kámo, nechci vybíhat. Prosím, pušni ho, prosím. Tady ve stromu, ale já nic nevidím. Stojí ve stromu, který nejde zničit, kurva. Fakt, no, nice. To jsem si pomohl teda. Ještě třetí pokus. Minus 200 matra, protože hraju jednu z nejlepších her na světě. Já nemůžu jít nahoru, já nemám matro. Tady je 5 lidí pode mnou. Přijde se zprve mě. Tam byl někde cápek. Oh shit. Nevadí, no. Public je jeden z nejtěžších her na světě. Holy shit. Kamu, víš, co je funny, že já jsem stejně padal tak, že jsem spadl na strukturu, pak jsem spadl na další strukturu, ale stejně mě to dalo stop fall damage. Já si sundám ponožky. Můžeš mě říct, jak je to možný, že pořád padám po strukturu. No, kamu, mě to... Mám si prožít pro karimatku, kámo, to bude bolet jako kot. O, my bože, ty pičo. Počkej, jak je ta webka vysoká. To stačí. Kámo, nejsi protažený, ještě mě bolí totálně lítka. No, ty vole, to bude jen, oh, shit. Ok, jestli se mi něco stane, tak může za to mail dát 10. Pamuji si, když tak obyšte nahlásit na policii. Ah, oh, kámo. Kámo, se musím párkrát vyzkoušet, věti. Oh, ty píčo, to je hnus. Ok, let's go. Oh shit, okej. Okay. Oh. Ah. Ještě jedno. Oh. Ještě jedno, ještě jedno. Jsem šel moc dozadu. Potřebuji jít výš. Oh. Okay. Oh shit. Ty pičo, necítím lítka, okej. Okay. Kdyby se vám tohle video líbilo, tak dejte like, odběr a zatím čus.